kože. Na obyčejném dvoře jakých je tisíce, ale přesto každý z nich má svůj osobitý půvab a neopakovatelnou historii. Takhle je to ve hlavně u Škopku. Maminko, nezlobte mě už zase furt. To se s váma už tady si je zlobit. Jak vám tady budu trčet, no? Kde jste, no? No nic tady, pana doktora, pohněvejte. On bude jít a budete mít po ptáka. No. Jedna dítě, nikdo se ho neprosil. No, tohle, maminko, vypijete a ne, že to vyplývete. Ježiši Maria, mámu by nejradši vodilo, jak to tvého žena. Teda, maminko, to si děláte srandu, ne? Tohle horku, vám sem nosej pivo, vy jste ožrala a vyvádíte na celý hlavno. Ježiši Maria, kdo by byla ožrala, nic se dá, teď mě trápíte hlady. Slyšíte to, doktore, že vám huba neupadne. My jsme ji trápíme hlady, člověk si vodu vytrhne, podívejte se, kudáka, spadá hlady. Ona tady pláca, tak mi blávoli. Je to pravda, jako dneska, ta polička byla kyselá, ble. Maminko, když je to kyselo, tak je to kyselý. To si musíte rozmyslet, co vlastně chcete. Ne, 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 nepovídej, to vůbec nebylo k jídlu. Ale to nebylo k doktore k jídlu. A přitom toho zblasla celý ta stůle. A řízek mi taky neudělá. Ježíši, maminko, čemu bych vám dělala řízek? Čím by se ho kousala, když nemáte zuby? Ne, nemám, nemám, má tam lepné ty šupleky. To máte, ale už 15 se si nešoupla do huby. A čím by se to kousala? Maminko, ty dobře víte, že kukuláš utrpíte průjmíkem. Přesně slovo, doktore, ona se nám vždycky po něm posere. A to od tvýho starýho znám taky, možno, že vás všechny. A co ti, maminko, chcete říct? Já vím, že ten můj starý stojí za hovno, ale je to můj manžel a to se nedá nic dělat. Jo, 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 je to ožralá ty taky. Teda, maminko, jak to tady mluvíte před doktorem? Ještě odejde a co si u nás bude myslet? Pane bože, jak já k tomu přijdu takovouhle dcero? Maminko, podívejte se. Co jste si udělala, to máte. A teď tohle vypijete, to budu. Stejně víte, že vás vždycky přeberu. Já si kolikrát myslím, že se zrotitelka diví směve. A ne jako milující dcera. No, ještě si sousedí budou, myslím, že ji tady mlátíme. No ale tak babi, já vám teď se nepíšu takovou moc dobrou medicínu. Jinou, lepší. Teda, maminko, tak už prosím slova. Už jste taková starší žena, měla by se mi konečně rozum, ne? Tak už buďte sýka. Doktore, pojďte, pevně jsme na smartu. Vylepší přece, kuláčky na rebu. Ale roznáší oznámení po hlavně. Doktore, hele, odte ty Martincovi z Palavy. Paničku, to nebyl paní Škopková. Jo, jo. A já pívám pití, doktore, vždyť je to lék. Tak, abych neurazil na Blaženku. Škoda, že Blaženka není doma. Něco se ví, tuhle přines. Ježíši, doktore, to je krása, že si děláte škodu. Když ty máme ti teplnou zahradu, taková orchie. Celý žena nezaslouží. Neříkejte, paní Škopková, já takovou najít, na rukou bych jí měl. Já vím, tak...